Škola pro influencery. Samuel Samake natočil pár videí na TikTok ohledně toho, že snad začal chodit do školy pro influencery. Tak mě zajímá, co nám tady ukáže ohledně této školičky. Multimediální střední škola. YouTube. Dobře, jdeme se podívat, já vám pak tomu něco řeknu. Můj první den v influencerské škole. Jdeme se obléct. Dobře, copyright, super, holíš se, bomba. A teď je otázkou, že Samuel podle mě nemá střední. Nebo minimálně podle tohohle vypadá, že nemá střední, protože asi chodí tam na střední, tak a tak to už je kamo trend normálně. Já reálně znám více influencerů, co nemají střední, než kteří mají střední. A ono to je docela smutné, jakože já chápu, když máš už business, ty vole, tak fakt se ti nechce chodit na tu střední, ale no, je to tak těžké udělat. Já jsem to zvládl kamo. Já, který jsem opak studijního typu, co jsem se učil poslední 4 dny před maturitou, tak jsem to dal, ty vole, na vyznamenání. To není zas takový problém dodělat tu střední. Vysoká, to už chápu, to už fakt musíš se tomu dedikovat úplně. Wow. Kamuty jsou ze skinny jeans, takže mě nezabírají, ale jsou dobrý, jsou prostě, já nevím, já nenasuju, já nemám moc kalhoty. Kamon, ale mě zajímá jakoby ta škola, mě nezajímá moc, jakože co si oblíkáš. Čtvrý kalhoty, sorry. Dobrý, sorry. Dobrý, oblek si to už. Jsem na to úplně basic, fitček. Co je na to? Já jsem na to klikl, protože mě zajímá ta škola. A Boris tady řeší, co je basic fit a co nej basic fit. To je bez jedno, ne? Let me show you something. Dneska je zima celkem. Zase ta angličtina, kamo. Let me show you something, as you know. More česky. Nerozumím, kamo. Já jsem špatný lingvista. Tak 6 stupňů. A možná v tom budeme venku? Dobré, furt super. No tak... Furt copyright hudba. Super, prsteny, to nesmí chybět, MacBook. Video, jak to tam vypadá, vydám dnes. Co to děláš? Influencerská škola, chodí tam koleso zvýšet, co to zase je? Co je tohle? Já když jedu MHD a ze zdvořilostí se zeptám paní, jestli nechce sednout, a ona si doopravdy chce sednout? Prdele. Humor, kámo. Prostě, já nevím, to je prostě ten TikTok humor. On prostě Samake, kámo, nevím. Já proti Samakemu nic nemám. A tohle, kámo, motivace pro vás všechny, co tady jste, ty vole. Vy reálně můžete vybuchnout na TikToku čistě tím, že se podíváte na zahraniční, vole, videa a okopírujete jednak u jedné, vole, v Česku. To u toho Samakeho bylo vidět několikrát, jak mu tam i lidi psali, proč nedáš kredit tomuhle typkovi. Já jsem se podíval na to video a ten typek to měl jednak u jedné. To bylo stejné video, vole. Toho typka z Ameriky to bylo půl roku staré video a Samake to udělal krát česky. Ale vidíte, jak lehké vybuchnout na TikToku, co dělají v Americe, udělají jednak u jedné stejný sketch. Haha, funny, máš lajčíky, spolupráce, jsi influencer. No, konečně, jsme tady. Kamo, to je stejně insane, vole, že prostě škola je v nějaké vile. My jsme momentálně před školou YouTube, což je youtuberská škola a my se nám teď podívat do YouTube. Zvenku vypadá YouTube jak nějaká obrovitánská vila. No, vypadá to jako něco, kde by měl být kamo lighthouse. Hodně bohatého miliardáře. No to zas ne. Ale je to škola. V horním patře se nachází učebna, kde se učí všelijaké předměty. A nejvíc je na tom cool, že tam je... Kamo, to jsou prostě dva lidi. Tu jsou prostě doslova, kamo, dva lidi, vole. A já bych se vsadil, že to ani nejsou reální studenti, že to jsou prostě typci, co tam přišli, že hej kamo, prosím tě, můžeš dojít, vole, mě tady dneska má přijít, vole, Samake natočit TikTok, vole, propagaci, tak prosím tě, to nepadá úplně prázdně. A nejvíc je na tom cool, že tam je i kuchyň. Dále se na horním... Super, tak ale k čemu ti je kuchyň, kamo? Tak jako je to fajn mít, ale není to nějaká věc, kvůli které bych si řekl, ok, jdu tam. Hlavně ne za tu cenu. Podíváme se ještě na konci, kolik to stojí vůbec. Patří nacházejí koutky, kde můžete hrát. Od... To je zase úplně k ničemu, kamo. Pac-Mana až po různé PlayStation hry. K čemu ti dokonce s volantem. To je úplně useless prostě. Tak jako je to multimediální škola, kde se máš učit být influencer a youtuber, vole. K čemu ti tam je, kamo, že budeš hrát, vole, na PSku? Co mě vážně nadchlo, byla tahle 3D tiskárna. No, ok, to tam cool. Nebudete. Když se přesuneme do spodního patra, máme tady učebnu hudební výchovy, kde si můžete vyzkoušet bubnovat, anebo i zpívat a rovnou produkovat hudbu. Dále tu máme... To dává docela smysl, když chceš být influencer nebo něco takového, že tam budou mít studio. Virtuální golf. No tak tohle je třeba další úplně blbost, k čemu ti to je. Kamo, to nevypadá jako škola, to vypadá, vole, jako centrum volného času.
máš tam PSko, můžeš si tam zaspívat karaoke a máš tam virtuální golf. Kamo, to tě úplně k ničemu, prostě ve škole, kde se máš učit. Čistě ten koncept toho, že tě naučí být youtuber, vole. A oni ještě dávali, když vyjdeš naší školu, tak budeš youtuber, můžeš vydělávat tolik a tolik peněz. Být youtuber, obecně influencer, je prostě jak být jakýkoliv jiný živnostník. Ty nemáš nastavené, kolik budeš vydělávat. Můžeš vydělávat, vole, desítku, to se třeba krásně přikládá, že jo, desítka hrubého, nebo můžeš vydělávat, kamo, milion. Ale když ti někdo řekne, že choď na naši školu a budeš youtuber a budeš vydělávat 300 tisíc měsíčně, no, jako nemusíš. Můžeš, je hodně youtuberů, co vydělává 300, ale dost možná nebudeš. Nejspíše nebudeš. Tohle je třeba hodně kreativní, můžou využít podcastovárnu, založit si vlastní podcast. No, v dnešní době, vole, si zakládá podcast úplně každý. Já nemám nic proti tomu, když si někdo zakládá podcast, ale pak si nemůžeš myslet, že tvůj podcast je nejlepší ve střední Evropě, vole. Zrovna Ivan má ty podcasty dobré, ale vole, je tolik podcasterů, co si myslí, vymysleli něco nového a většinou nemluvíš vůbec o ničem. A co se mi asi líbilo nejvíc, tahle škola má vlastní e-sport tým. Mají tam dost hráčů, vole. Přímo místnost na e-sporty. A tohle no. Je YouTube. Chodíš na YouTube a v pondělí píšeš test z historie youtuberů. No tak jasně, to já si vtip hádám. Haha, humor. Jo, ještě má to nějaký, jakože je tam něco, co má být vtipné, nebo to není nic? Do prdele. Takže já jsem 15 sekund čekal na to, aby on řekl do prdele. Tak to bylo hrozně vtipné. Učit se na pozici influencera je úplně dementnost. Můžeš mít sebe více informací ohledně toho, jak být úspěšný, jak se stát úspěšným a stejně se nemusí stát úspěšným, protože stejně jediné, o co jde, je, aby si ty jako osoba zajímaly lidi. Maturitní obor, 4 roky studia nových médií, e-sportu a tvorby pro sociální sítě pro nejlepší absolventy, titul BBA. To nevím, co je. Maturita z češtiny, angličtiny odborných předmětů, youtubering, gaming a e-sport. Kámo, mně to přijde prostě jak bizár, vole, že máš na střední škole, vole, předmět youtubering. Ono nejde naučit být youtuber, protože ten člověk prostě buď to je zajímavý, nebo není zajímavý. A když teda není zajímavý a bude se přetvařovat, tak dřív nebo později ho to stejně přestane bavit, vole, a přestane to dělat. Co naši žáci vytvořili, jsou tady dvě videa. Z toho jedno je na vole stránkách vaší. Jakože nějaké videoklipy vytvořili, jo. Jo, že tady, kamo, spolupráce, jo, to je zase na vašich stránkách, ale. Práce našich žáků. Top 10 nejpodivnějších fobií. Jakože to je, vole, nějaký YouTube kanál vašeho žáka, nebo co si o tom mám představit, ty vole. YouTube tady má odkaz. Zadej do přihlášky slevový kód a budeš mít levnější. To je spolupráce. Ježišmure. To je extrém. Počkej, zájemci YouTube, já vám ukážu, kolik to stojí, vole. To jsem vám chtěl ukázat, kamaráde. A jestli teď jedete v autě, když mě posloucháte, tak si dejte pás. Pokud nejedete v autě, ale jste doma, tak si sedněte. A pokud už sedíte, tak roztahněte nohy, protože teď jakože to bude velká penetrace, vole. 312 000 ročně, 100 000 ročně nebo 35 000 ročně. Já bych vám rád řekl, že někteří lidi tohle ani nevydělají. No 10 měsíců, to znamená 31 200 korun za měsíc. Veškeré učebnice, blablabla. Mě zajímá to exkluzivně za 312 hadrů. Obvykle profesionální e-sportovci, kterým školné refunduje klub. Nebo žáci z movitých rodin. Kamo, sorry, ale za 300 hadrů, ty vole. Máš o mnoho kvalitnější školy, které mají reálně využitelný obor. Influencerství není využitelný obor. Vem si třeba zedník. Jako nemůžeš být zedník, když na to nemáš papír a nevyučíš se to, ale influencer můžeš být, ty vole, úplně každý. A fakt by mě zajímalo, ty vole, co se tam učí vůbec. Kamo, mě by zajímalo, jestli se někdo objevil, kdo fakt dal těch 300 hadrů tomu typkovi, co to dělá. On Adam Kajumi dělal taky video na TikTok, myslím. Skal jsem studentku z YouTube. Terko, jaký je to stroj? Líbí se mi tady ty vypnuté komentáře, to hodně jakoby zabil typek. Na první youtuberský škole. Tak na YouTube se mi vlastně strašně moc líbí, že tam ke všem přistupují naprosto individuálně. Ještě aby ne, kamo, stojí to, ty vole, 300 hadrů. More, vy tam jste možná dva. Ale tam vlastně nemusíme vůbec sedět rovně v řadách ekonomii bývalý školy. Je tak 16, ne? Co z tebe bude, až vystuduješ YouTube? Kamo, životní troska. Jelikož se žijím jako herečka, tak na YouTube získám spoustu zkušeností s kamerou a v budoucnu si konečně budu moct natočit vlastní film. Řekl někdo borce, že na natočení filmu je potřeba mnoho víc než kamera. Třeba první důležitá věc, co mě napadá, tak jsou dotace. Že prachy jsou docela potřeba, nebo další herci, nebo scénář, nebo režisér. Ne, ona stačí práce s kamerou. Jako zatím to, co řekla, mě hodně smrdí jako OF, ale dobře. Dobré, Kajumiho cosplay na mě, vole, tady přenechám, to je v pohodě, to ne, já to přehlídnu. Tohle to video, to mě úplně zabilo. Co s tebe bude, když vystuduješ YouTube? YouTuber s průměrným platem 100 000 až 300 000 korun. Co to je, kámo, za hovodinu? Kdo ti, ty vole, zaručí? Proč to vůbec říkají? To je úplně nereálná částka, vole, a nereálné vůbec všechno tohle. Influencer marketing manažer 60 000. Se vychovají dalšího metlu, nebo? Manažer známé osobnosti 200 000. Ty vole, metla má 200 000. No ale víš, co je strašně krásné, že oni ti všechno tohleto, ty vole, naslipujou. Nemá ti to kdo zaručit a jak se k těm lidem vůbec dostaneš, ale dobře. Je to známá modelka 200 až 250. Kamo,
co to je, kamo tebe ve škole učí, jak být světoznáma modelka? 50 000 korun. E-sportový hráč 100. A hrozně se mi líbí, jak tam hážou úplně ty random částky. Až 300 000. Úplně nereálné random částky korun. Prostě. Organizátor e-sportových turnajů 100 až... Ale jak tě chcou naučit, jak být organizátor světových turnajů, vole, e-sportovi? Tam potřebuješ, kamo, prachy na to, abys to mohl vůbec organizovat. Potřebuješ lidi, potřebuješ ty, vole, zpropagovat a všechno tohleto. Ale hlavně, že tu je částka 100 až 150, vole, abys na to klikl. 150 000 korun. A nebo tvůrce videoher. 100 až 150 000. Kamo, tvůrce videoher se neučí, ty vole, na marketingové škole. Tvůrce videoher se učí na tom, že dopíče programuje hry. Bohužel většinu z toho ti nikdo nezaručí. Jak ti zaručí, že budeš mít views, abys na YouTube vyděloval takové prachy? Úspěch ti nezaručí žádná škola, ale usnadí ti cestu a dá ti správný směr, pak je to jen na tobě. Ano, ale tak to tam potom neházej částky, vole, že YouTuber 100 až 300 tisíc. No, protože to ti nemá kdo zaručit, vole. Můj syn tohle dělat chce a ho podpořím. Aspoň bude mít škola, která ho bude bavit a tím je jistota, že maturitu zvládne v klidu. Ženská tě litu, ty vole. Normálně mám hodně konzervativní názor. V některých aspektech bys to děcko fakt měl nasměrovat. Ty si rodič, ty bys měl svému dítěti vytvořit nějaké mantinely. Jasně, že nebudeš nutit děcko jít na školu, kam, vole, ty ho chceš dát a dáš mu nějakou volnost, že chceš jít tady nebo tady, ale kamo, tak tohle úplně sci-fi. Co když se to nepovede, jako třeba youtuber se nestane, když chodíš na nějakou školu, no jasně. Tohle můžeš říct na každou školu. To nemůžeš říct na každou školu. Když se vyučíš na zedníka a víš se, kolik vydělávají zedníci. Je nějaký plat, vole. No ale když tě učí, jak být youtuber, tak ti nikdo nezaručí, kolik budeš vydělávat. Se tam třeba Menta, pak Strixe, ti vydělávají, vole, 100 násobky toho, co já. Mezitím, když jsi ten zedník, no tak víš, kolik budeš vydělávat a víš, že máš jistou pozici, ale když se naučíš, vyučíš influencerem, nemáš jistou pozici, protože nevíš, jestli ti lidi tě reálně budou sledovat a nemáš jisté peníze, protože nevíš, jestli ti lidi budou sledovat. Ne, je to zvláštní. Každopádně, pokud někdo máte dítě, přihlaste ho tam, bude to sranda, bude to super. Kamo, tak teď jsem, já jsem z toho normálně vyšel více zmatený, než jsem to zapínal, to video.